Dobrý den, dneska máme prosinec, to znamená poslední měsíc roku 2021. Jak můžete vidět, stroje Bednar stále nezahálí a pracují u svých zákazníků i v tomto ročním období. Dneska jsme se vzali podívat na pozemky zemědělské společnosti Klučenice, která od nás od minulého roku zakoupila celkem 2 stroje. Jedním z nich je Atlas AO Profi. Já tady mám tu možnost dneska představit vlastně obsluhu stroje, která tady dneska na pozemku pracuje s diskovým podmítačem Atlas, pana Petra Hejru. Dobrý den. Dobrý den. Pane Hejre, my tady se vlastně teď stojíme u diskového podmítače Atlas, zapravujete hnůj. Já bych se vás ale prvně rád zeptal, jestli byste nám něco řekl přibližně o podniku, jaké máte půdy tady a na kolika přibližně hospodaříte hektarech a co pěstujete za plodiny. Tak máme přibližně 1200 hektarů, z toho máme kolem 300 hektarů máme obiloviny, na 120 máme kukuřici, a pak jsou nějaké louky a směsky hrách, čirok, pěstujeme kukuřici, cech obilovin, tridikále, pšenici, jarní pšenici. Takže máte asi i živočišnou výrobu, předpokládám? Ano, máme, no. Protože vlastně ta skladba těch plodin je bohatá. A co se týče vlastně půd, jakou tady máte struktury půd? Jakoby těžké, lehké? Nebo... Půdy tady máme mix všeho, no. Máme tady lehký písky, písky jsou hodně takový abrazivní, máme tady hlínu s kamením. Takže všechno kameníky, prostě, no. Máme tady prostě směsku. Těžký půdy tady máme jakoby na obhospodařování. No. My se dneska vlastně nacházíme, jak už jsem říkal, u těžkodiskového podmítače Atlas. Atlas AO Profi, vlastně 5metrový pracovní záběr. Vy ho tady máte od září letošního roku. No. Řekl byste nám nějaký ten proces, jak tady ten výběr toho stroje probíhal, proč jste ho vlastně pořídili a proč to vyhrál právě Bednar? Dostal jsem možnost vybrat si vlastně podmítač podle mých parametrů, takže jsem porovnával několik značek a z mého pohledu jako obsluhy a zpracování jsem navrhnul stroj od Bednáře. A co byly vlastně ty parametry, podle kterých jste se rozhodoval teda? Co pro vás bylo jako obsluhu zásadní? Pro mě jako pro obsluhu, jako už jakoby z Fenixe, trochu co jsem mohl si vyzkoušet, tak je v podstatě velký kola na nápravě. Náprava jakoby uložená ke středu, že se dobře otáčí. U diskeru vlastně pro mě jako pro obsluhu je velká výhoda, každý disk je odpružený na pružinu, ne na žádný gumy, ale prostě na pružinu, protože máme hodně kamení a skály. Další plus je centrální nastavení hloubky a příslušenství válce, vlastně dvojatý vzadu, plus smyky na urovnání. Takže z tohoto důvodu vlastně padla volba na Bednára, který jste si měli vlastně možnost zapůjčit od společnosti Daniel Agro. Ano, zapůjčený taky. Vy jste vlastně říkal, že tady máte už od nás vlastně jeden stroj, je to vlastně hloubkový kypřič Fenix. Vy s ním taky pracujete. Tak jestli byste nám řekl třeba, k čemu ho využíváte a nějaké zkušenosti z provozu. Fenixe používáme na předseťovou přípravu. Jezdíme do hloubky 20 cm. Se strojem se mi jezdí dobře. Tam je další výhoda centrální hloubka, nastavení hloubky, prostě za jízdy bez jakýchkoliv podložek. Velký kola, při přejezdy nerovností, náprava posunutá do středu, že se dobře nechá jezdit na výjezdy z úzkých cest, dobře se otáčí. Takže takhle asi obecně... Je to takový jednoduchý a dobře jakoby postavený konstrukčně. No. Pane Hejre, vy jste vlastně říkal, že máte pěstota i kukuřici, převážně předpokládám na síle, že možná i na zrno. A máte tady vlastně Atlas, na kterém máte přední řezací válec, trash cutter. Proč jste tam volili tuto výbavu toho stroje? Výbavu jsme volili kvůli tomu, že tady máme hodně lesů a pohybuje se tu hodně vysoký zvěře, která hodně se šlape vlastně kukuřici na stojato. Takže po nějaký 4 roky zpátky máme docela problém zapravit, vlastně rozřezat tu kukuřici, která zůstane ležet na zemi. A jedna z variant výbavy tohoto diskeru byly řezací válce, které jsme potom po domluvě se sem dali vlastně. No. Určitě. Vlastně řezací válec přední, tak taky vlastně regulujete si ten úhel toho Často se nechá nastavit hydraulicky z traktoru, vlastně válce jsou vlastně jištěný dusíkem, odpružený, případně když se najde nějaký kamen.
Aby se zabránilo vlastně poškození. Aby se zabránilo poškození, no. Já bych se ještě zeptal, řekl byste tam třeba nějaké provozní parametry, kolik s tím přibližně jezdíte za hodinu jako kilometrů, třeba vím, že záleží vždycky na podmínkách, ale třeba kolik s tím jste schopen v dobrých podmínkách nebo na dobrých pozemcích udělat za 1 hektaru? Je to otázka... Velice variabilní. U nás je to otázka jakoby rozlohy pole, jo? My máme ty pole menší, ale když jsem na velkom poli, udělám i 35 hektarů s Fenixem, tam jezdím kolem 10,5 km hodině při té 20 cm hloubce. Jinak těch 20 hektarů i na těch menších polích jako udělám. No. Určitě. A jak už vlastně mi tady dneska zpětá na pozemku, kde se zapravuje hnůj, nebo zapravujete hnůj, tak tady máte nastavenou hloubku na kolik centimetrů? Na 8. Na 8. Takže předpokládám, že tady to vlastně teď zapravujete převážně hnůj a na... To se zapraví teď hnůj a na jaře se kypření nebo dlátama už přecetí. No. Dobrá, tak já vám děkuju za pozitivní reference na tento stroj a i vlastně, co máte Fenix, přeju vám, se s tím dobře pracuje a děkuju, že jsme se mohli přijít podívat. Jo. Děkuji.